spiskuje, vole. Drž bubu, vole, hodnoť, vole, a nesem se do práce. Co to je? To bude převadit spojitost. Větra, tady jo, zase Prince krásně říká větra. Jasně, pohadíš na kotouč, člověče. To je to z takové motorce. Jo, jo, mě to pajakový, to měl taky, jo, to vykoukal nějak z počítače. Tak, jdeme na to. Motorka černá, Batman. Slavek Kozykovského, 3 minuty, jdeme na to. 3, 2, 1, go! A sypej, sypej, sypej! To ještě poskočilo, jak na motokáře. Jasně. Kritická nezauřadoval. A posíláme to na ječer. Úplně nožičky, pěkně vše, co? Řídka, prdel, pěkně. Na krasavce, na nádrži. A vypadá by mě, počkej, to se škrytí. Vypadá by mě jeho oblíbená barva. A to bude růžová, něco jiného. Možná paní vodka. Je důležitý aspekt, nesmíte mezi tím nechat ani půl sekundy volna. Hned je to se jeho dodělá, hned to navazí do něčeho dalšího, ne za vás. Tak, i samozřejmě návaznost triku hodnotíme, takže krásná, ale i chytrá, tohle je pěkný. Tohle kombo vyšlo parádně. Wait, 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 wait
and you show me the way. For me to choke me, I would let my nature control it. Ja poprosím Vítka Má, DJ Něco Slavěnského. Velký pozdrav, poples, Slavomir, Kozykovský. A Sarto, ještě pro vás. Za váš poples, za vaši podporu. No, I-